Čauky, zdraví vás Hilien u mého prvního videa. A tady někde by měl být IDík. Hej. Tady je. Vidíš tam ten diablok? Je jenom tvůj. Tak? No ale co když na mě něco spadne, no radši půjdu na schody. A to si myslíš, že jako na to skočím znovu, že se pode mnou propadnou schody, no tak to teda ne. Jo, já jsem v nové zemi. Hahaha. Tak. A umřel. A teď, jak se to všecko postaví, je naprosto jednoduchá a určitě by to napadlo každého. Z druhé strany toho diabloku je redstone torčka, teď to není na něm, protože jsme to jenom v rychlosti opravili a ta vlastně vede k pístům, které jsou pod tím a ty posunou ty schody. Druhá past. Na diabloku je zase torčka a teď jenom blok, torčka, blok, torčka, blok, torčka. A tady uděláme jenom píst a blok a na ten blok dáme kovadlinu a jak se to odsune, vlastně kovadlina spadne. Ale z téhle výšky ho to nemá šanci zabít, tak na to můžete dát cedulky a to ty cedulky strhne. Další pas byla taky jednoduchá. U nether portálu. Normální obrácení signálu. Pak si to navedete do jednoho místa. Pod zemí vedeme redstone až k vlastně této mojí páčce. A koukej, já umím taky pás, koukej. Takže, vyhloubí se díra, plně hluboká, a teď si koukej, jo, máš TNTčko, Grave, takhle dáš a TNT na ten druhý blok, Grave, tlačítko, a teď se koukej, jo. Teď se dívej.